Tak to je on, modrásek černoskvrnitý, kriticky ohrožený, na Valašsku však stále ještě v dobré kondici. Jeho samičky jsou vybíravé a kladou vajíčka jen do mateřidoušky nebo dobromysly. Poblíž musí být také mraveniště. Je to zvířátko, které by se dalo říct, že je krvelačné, protože část svého života housenka tráví v mraveništi, kde požírá larvy mravenců. A právě proto se dokáže velice slušně jako naživit a modrásek, který se potom vylíhne, je největší náš český modrásek. Vlastní ohrožení tohoto druhu motýla souvisí se změnou způsobu hospodaření na loukách. Valašsko je jedním z mála míst, kde se mu zatím daří. V západní Evropě je to s ní velice bídné, ve spoustě států vymřel, tu a tam se drží jen v posledních populacích. Dokonce ho vysadili zpětně ve Velké Británii, ve které vymřel, tam se jim to povedlo, takže teď tam mají docela dost nových kolonií, o kterých pečují jak o zahrádky, jak o malé zoologické zahrady. Modrásek se momentálně vyskytuje v České republice na 30 místech, na horských loukách Valašska jeho ale vidět nejčastěji. Tomu pomáhá také činnost ochránců přírody, kteří se starají o lokality, kde se tento motýl rozmnožuje. Jezdí tam kosit, hrabat, uklízet anebo vyřezávat náletové dřeviny, které se tam vyskytují. A dělá se to proto, aby ta louka nezarostla a aby tam rostla pořád ta mateřidouška, kterou modrásek k životu potřebuje. Pomoci udržet na Valašsku výskyt kriticky ohroženého druhu motýla můžete ale i vy. Když pošlete SMS-ku ve tvaru DMS modrásek na číslo 87 a 3 sedmičky, tak vlastně ČSOP Salamandr dostane 27 korun na to, aby se mohl starat o modráska dál.